Konečně. Výborně. A nemám hlad, sakra. Hele, já jsem na nějakém tam pressure plateu, a co to dělá u tebe? Nic. Nic jo, tak počkej, dej do sám. Nic. Ježišmarja. A máš tam taky nějaký pressure plate? Jenom ten takovej na otevírání těch dveří. Jo tak. Počkej, takže... Takhle já si tam dám barikádu a takhle to zase celý vyresetuju. A jak to vypadá u tebe? Právě že já tady mám jenom takovou cestičku ze zlata. No. Pak tady mám zlatý strop. Hele, a nemáš tam u sebe nějaký pressure plate potom úplně na konci toho té místnosti? Jenom ten na otevírání dveří, žádný jiný. Jo. A na začátku zase té místnosti taky žádný není, jo? Ne. A není tam nějaká páčka nebo čudlík nebo cokoliv, co by se nějak... Ne. Já už to chápu. Tady je to zase celý na mě, asi. Výborně. Tady bude nějaký pressure plate, který to nezapíná, jasně. Takže... Takhle. A teď... A nemáš tam třeba na stropě zvýrazněnou nějakou cestu? Ne, na stropě. Já tady mám, jo takhle. Já mám dole, takovou zlatou cestičku. No tak to je přesně ta, kterou potřebuju. Tady jsou totiž pressure platey a jakmile jdeš šlápnout na jiné. No, tak jsi přesně přede mnou. Uprostřed. No, uprostřed. No. 2-2, výborně. Tak teď, rovně, o jeden blok. Rovně. Aha. Jo. Doprava. O jeden blok. Jo. Pak ještě o jeden blok doprava. Do prčic. Takže znova. Tady začínáme, tady jak stojím. Tady. Teď si to nechci vresetovat. Jak to? Nevím. A už. Tak tady začínáme, tady jak stojím přesně. Halo. No, jo, uprostřed, to vím. Tak. Teda o jeden blok nahoru. Jasně. Doprava o dva. O dva? Jo. Jakože úplně... Úplně na kraj doprava. Ne! Jak to? Jo, já jsem totiž šla ještě na jiný, víš. Aha, tak dávej bacha na tohle. Tak jasně, já jsem zase na tom. Úplně na doprava, hej, ale to není možný. Tady je prostě úplně doprava, já to tady mám. Já se toho pressure plateu dotýkám i... Jo, ne. Jako prostě na ten druhej mám skočit, jo. Ne. První, druhej. Jo, takhle, počkej. Takhle už to chápu. Takhle, jasně. Tak, a teď dva dopředu. Jo. Jeden doleva. Ty vole, to mi chceš říct, že se to zase nezresetovalo. Ne, tak je to špatně. Dobrčic. Já ti snad pošlu print screen, jo. Rovně. Z toho prostředku běž o jeden dopředu. Ano. Pak doprava. A pak ještě jednou doprava. Jako, jo, to chápu, ale prostě tady je tak těžký, že jak já mile prostě šlapnu jinam, tak je to hnedka v háji. No a na který jsem... ty vole, měl jsi do player one, ty. Říkal, že to máš těžší, že je lehčí. No, jsem si myslel, já jsem se koukal jenom na začátek. Tak se koukej na zem, abyš prostě vždycky tak trochu do středu. Jako, jo, to já to chápu, ale prostě já jakmile skočím, nebo i když... Tak neskákej. Ale i když teď můžeš takhle, jít plynule. No já vím, ale i když se já prostě můžu jít takhle a stejně se dotknu těch okolních pressure plateů. Tak to vyjde se tu ještě. Tak pojď znova zkusit. Hele, teď ještě napadla jedna věc, celý to prosprintovat. Nebo skoč. Ne. Já si myslím, že musíš šlapnout na všechny. Počkej, já to zkusím. Ne, tak nic. Vidíš? A ještě se jdu napapat, počkej. Jo. OK. Tak. Teď běž teda o ten jeden blok. No, jsem tam. Teď jsme teda na tom druhém, že jo? Jo, teď doprava, pomaličku běž prostě doprava. Na jeden? No, jsi tam? Ale jsi tam? Nejsem, protože já jakmile tam půjdu prostě pomalu, tak šlápnu na ty dva okolní a to už se to celý zase pokadí. No tak zkus to, pomaličku prostě. Nic. Můžu jít klidně jak chci a stejně. To mě štve.
tak snad by to nedělal tak, aby to nešlo, ne? A tak ono to je jasný, že to půjde, ale vidím to tak, že tam budu muset prostě skočit. Nemůžeš tam skákat. I když jo, zkus to proskákat, ale po jednou musíš. Takže si dávej bacha. Mm. No. Krucinál. Tak chvíli počkám, tak si to zatím zkus. Si to zatím nauč. Počkej, víš co udělám? Já jenom jakože takhle udělám takovou malinkou blbost. Pojď se schválně podívat a pojď si to zkusit, jo? Už se to jako mimochodem to... Musíš si to jít zase vyresetovat. Musíš potom párkrát přijít, ono jak je ten server, prostě tak je to trošku za to. Tak na chvilku z toho uhni, počkej a... Já už tě mám zkušenosti. Tak já se jdu podívat schválně, jak to tam má být. Jo, aha. Ty, tak ty jsi mi říkal vždycky v obědem, tak já jsem to pochopil tak, pojď sem, pojď sem. No. Já jsem to pochopil tak, že já mám jít tady toho druhýho a takhle skočit sem, ale ono má jít takhle. No, jo. No tak já jsem myslel, že jako já mám jít sem na tady ten blok. Ale stejně toto. Ne, tak počkej, tak to asi půjde, tak... Koukni. Vidíš? A, tak není to náhodou obráceně, aby to ten jakože autor stížil, nebo stěžil. Počkej. No to bude obráceně, podívej. Jo, tak to udělej. Tak vrať ty, tyhle ty bloky. Jop. Ty máš game mod nebo co, že jsi to tak rychle zničil? No, ne, měl jsem ho na chvilku. Jo. Jo, tak dobře. Takže doleva, teda no. Pak ty dva. No, jasně, jasně. Dva nahoru. Jo. Jeden doprava. Jo. Jeden nahoru. Jo. Dva doprava. Jo. A dva nahoru. No, aleluja. Ale mají to vymyšlený perfektně, teda se mi zdá. To ano. Jo, you follow, let's try 8, jo, 8 stepů. Hustý. Jak si k tomu byla? Počkej, jakože máme tancovat. A oba máme udělat 8... Ne, musím následovat. Nebo jako you follow. Následovat, co tam máš napsanýho? You lead, let's try 8 stepů. Jo, jasně, takže já tě musím následovat podle tvých kroků, jo? Ne, počkej, počkej, počkej. Tak počkej, já nevím, jestli to máš nejdřív předvíst. A potom, Tak asi jo, tak to tak zkusíme. Tak nejdřív teda něco předveď. Sakra, já jsem to zblbnul. Doprčit. Nevíš, kolik jich mám? Teď bude 8. Takže takhle. A nic. Nezdál jsem je to, že by to byl ten zvuk vítězství. počkej. Hele, slyšel jsi ten tudum. Mm-hmm. To znamená, že jsme to udělali? Jo, takže tady je správně nejdřív. Tady? No. Tady ne. Taky ne. Šlapně na nějaký po tady tom bloku. Asi jo. No, tak dál. Musíme stát asi na tom stejným. No. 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 Jo? Pojď. To se... No. Ježiši Maria. Tak pojď znova. Ne, musím tam jít nejdřív první já. Jo, jasně. Tak. Co chodí do kolečka? To bude možná lepší.
Kolik ještě? Já nevím. Já, už, výborně. Vole, no tak ale... Fuh. S tady těma obvodama bych se asi nechtěl dělat. Počkej, glass labirint, bože. Já jsem v labirintu a ty tam určitě budeš mít znázorněnou cestu, jak to tak vidím. No, já jsem taky v labirintu. Uf, tak jo, tak to bude těžší. Dobrý, no. A jak ti mám já pomoct? Já nevím, asi možná budeme oba muset najít asi správnou cestu podle sebe. A pak půjdeme dál, nebo já fakt nevím. Hele, pačka. Jo, tamhle koul. Jak se tam dostat, kruci? Jo. Tamhle, tak ještě nějaký gold. No, ale já se musím dostat co nejrychleji k tomu koulu. A tak mezi to až po 5 minutách, když tak máme klid ještě. Hej, počkej, ale já se to nemůžu dostat. Do you happen to have a button? Počkej, já musím mít tlačítko, aby se... No, a to já můžu asi nějak tady upíct. Upíct? Když tady mám koul. No tak jasně, ale... A mám tady nějaký ještě jeden blok. Zlatý. No, co to je za blok? No já tady mám páčku. Hele, tady to je nějaký divný. Tady jsou takový ty. Divný ty, jak se jim říká. Tabletky takový. Tablety. Ale ty skleněný tablety. Jo, počkej, tak to znamená, že tady ty mi to budeš házet, protože to je jediný možný blok, kudým to padá. Chápeš? No, běž dál. To je sice pěkný, zkus ale to ještě tu jednu páčku. Ne, já tady mám jenom jednu páčku. No, a nemáš tam někde pec? Tady je pec, tady. Kde? Tady, pode mnou. Jo, jasně, tak já jsem si myslel, že to je piston. To je pec. A nemáš tam ještě třeba železo, aby se to dalo nějakým jako... Proč železo? Ne, mám tady 2 cobblestone, jasně. No vidíš. Tak super, tím pádem si já teda udělám... Hele, neotevřelo se ti něco? Slyšel jsem pisty. Ne, neotevřelo. To je divný, slyšel jsem pisty, ale každopádně já teda udělám to tlačítko, který tady na mě celou dobu chce. Tak udělej tlačítko. A postav ho tamhle. Jasný, no. To je perfektní mapa. Jo, akorát se to dlouho peče. Už, počkej, to je pressure plate, takhle je tlačítko. Výborně, tak. Jdu tam. Jo, pojď. Já ještě nevím kudy, počkej, já jsem se zase to... Musím takhle. Kruci. A kde ty máš ten? Jo, tady máš východ, tady pode mnou přesně. No já vím, já jenom jsem zase zapomněl. Tudy nechodit. Ty vole, jak jsem se tam předtím dostal. To nějako dáš. Panika. Nech toho. Sakra, brž skáču, když nedržíme zrník. Buk. To dáš. Pojď. Super. Jsi tam? Jo. A ještě pro šuplej. Super. Jo, výborně. Takže já počkej, sedu najíst a vyspíme se. Jasný. Jo, tady je zase checkpoint, dobře. Ale počkej, takže teď jsme se dostali skrze první část toho a teď jsme vlastně v druhý, když se to tak vezme. Asi jo. Try hitting the redstone ore a wait for the light. Cože? Jakože mám počkat na světlo. Počkej, co je tady ještě? Need for speed. Jo, takže musím zkoušet mačkat na tady to. A mám počkat, sakra, co se stalo? Jede ti to. Krci. Ujel ti vagón. Nepovídej. Mačkej všechno. Ale počkej, a co se znázorňují ty gold bloky, jenom abysme viděli? Já si myslím, že máme mačka do těch s goldama teda. Ale víš, co já si myslím, že my budeme muset klikat jenom do těch s goldama. A jakmile se potom zprovozní tady to, nebo jakmile se to odemkne, tak budeme muset rychle nasednout do toho vozíku a jet pryč. Myslíš? Já nevím, je to dost možný.
Já už to nemůžu zmáčknout totiž. Tak ono ti to svítí, že jo, ale počkej, co to... To mě by šíleně zajímalo, co jsou ty pistony vždycky. A jako mě teď svítí všechny redstone, na který jsem předtím kliknul, to je bomba. Takže musíme asi počkat, než to vychladne. Co to bylo? Já nevím. Kruci. Ještě musím počkat, než vychladne tady ten a pak to teda budeme moc zkoušet dál zase. Ty ve mně, já si to fakt myslím, že budeme muset klikat takhle. Hele, a počkej, tady je ten light, tady je to světlo. Vidíš tu torčku? Jo. Počkej, takže je... The heat redstone, hitting the redstone or waiting for the light. Takže zmáčni redstone or a počkej na světlo. No, jasný, no. Ale... Počkej, ty zase mačkáš ty všechny, že jo? Jo. Koukej se u sebe, jestli se ti to světlo na to. Jo, takhle to, jasně. Nerozsvítí. Ale to možná budeme muset klikat po jednom, ne? Rozsvítilo se ti něco? Ne. Tak budeme se muset klikat po jednom. O, do bydla. Jsem zpomalený. už ne. Ale jak ti začal jet? Sakra, mě se ztratil vozík. Jak to? No, on byl nějaký buglej zase. Jedu, ne! On se vrátí. Parkour. Waiting for light. Whee! Ale možná jsem na to přišel. Jak to? Tak ne. Hej, já už vím, ty vole! To je jasný, nasedneme do vozíku a pojedeme. Jakmile pojedeme okolo toho bloku s goldem, tak klikneme do toho redstone, tady toho blba. A prostě ono se nám to tady odemkne. A co je pod tím tím? Ne, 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 to nebude ono. Já si myslím, že ten vozík se mě teď právě bugnul, ale... no to z mě se stalo to samé. Že to? Pod tím vozíkem je napájení. A jo, jo, máš pravdu. To znamená, že to bude muset dělat tohle. I když jako teoreticky by to taky mohlo být možný. Jako zkusit to můžeme, až to teda vychladnou ty resony, no. Mně už to nefunguje. No tak neklikej na to, když ještě furt svítí, že jo? Já vidím, že furt jako, že je takový... Jo, počkej, já mám vyplý particles asi. Jo, já jsem měl vyplý particles, víš, tak jsem nevěděl, jestli to svítí nebo ne. Asi, no. Ještě svítí. Tak tady to je největší záhada po těch páčkách. Fu. Čekej, já se kouknu, kolik mám ještě víš teda disku, jo. Jo, to já bych mohl taky. 61 giga, proč ty nenatáčíš? 131 giga, no já jsem zjistil, že sice hostuju servera, ale na těch 50 FPSkách to jede. Dobře ty. Takže natáčíš? Jo. Dobře ty. I když teda občas se to lagne, jako teď třeba. Ale... tohle je divný. Dal prtit, hasni. Já mám buglej. No výborně, už jde to. A oni teda celé to hoře nějak dlouho se mi zdá teď. Počkej, ale tady je wait for the light. To neznamená, že budeme muset nejdřív tady na to klikat, ale máme počkat na to světlo, ne? Hint jedna. The try hit. Nejdřív máme zkoušet to, ne? Máš to tak napsaný, ne? Jo, mám. Nejdřív zkoušet klikat na redstonery a pak teprve počkat na světlo. Počkej, cake musím použít, tak. Je taky asi. To je jasný, ale to je... Puh. Lauč. Hele, a jak ještě budeme publikovat tady ty díly? Budeme to dělat zase po partech, jako to dělá jeden takový dobrý typan. Jo. Tak jo. Stalo se něco?
Ne. Teda, hele, a já nevím, není to třeba zase, že se ovlivňujeme navzájem, že prostě já jakmile kliknu na všechny, určitě, určitě ten gold block tady něco znamená. Takže třeba já jakmile kliknu na všechny ty gold bloky, tak třeba jestli to by se nerozsvítí to světlo. Nic se nestalo. Krucinál, jak to? To je makačka na tu palici. A co kliknout na všechny, kromě těch goldbloků, neujížděj? Na všechny, kromě těch goldbloků, jo. Jo. Tak jedno je jasný, něco ten goldblok tady znamená, ale... No. Ne. Je, yeah, po druhý. Ale buglu tady není, škoda. Aha. Tak já zkusím kliknout na všechny, kromě těch gold bloků. Dobře. Mně tady ještě svítí to, jak jsem klikal předtím, krucinál. Mně taky právě, ale... to je divný. Nemáš zapalovat? No, nemám. I když jako nějakým určitým kouzlem, třeba jménem kašel, bych to dokázal. Třeba... ale to asi ne. Vypadně, bylo to dobré. Ach jo. Je to vylouč. Bude sranda. A ono prd. Co se stalo? Já vůbec nevím. Nemá to nějak divně udělaný prostě. Chyba mapy. Jo, chyba ale mapy. Ale to jsem, počkej, já jenom zkontroluji se, no je tady sticky piston, takže určitě to chyba mapy nebude. Víš, že tam nemáš pec? Vždyť my máme sbírat tvůj. Počkej, tady je Blazerod. No my máme sbírat Blazerody. Fuck, a jo. Hej, tak počkej, jdeme to zkontrolovat zpátky, jestli nahodu jsme něco neto. Ale tam je zase ten labirint, to ne. Hele, ale jako na druhou stranu ještě nikde jsem neviděl pec, která... No já jsem jich pár viděl takhle nahoře. Oho. No tak dobře, tak jsme si to uvědomili až teď. A prčec. Ahoj. Rozbiju tě. Oh, co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Nech mě. Já si tiskovám. Hej, to ne, ty musíme vymyslet tady to. Tak počkáme až zase. Furt ti hořej ještě ty na těch goldblocích. Na čem? Na těch goldblocích. Ne. Mě ještě jeden. Teď už mě hořej všechny, co nejsou na goldblocích. Mě hořej ještě jeden na tom goldbloku do prčic. A co to zkusit nějako s... Kolik máš ty? Já mám jeden. Jsem vůl. Já jsem takovej vůl, že to bolí. Ano, povídej. To nás to nemohlo napadnout dřív. Třeba ne. Vždyť máme zmáčknout stejný... Ty máš prostě zmáčknout tam, kde já mám goldblock. A já, kde ty máš goldblock. Ty seš naivka, třeba ne. No, tak zkus to. Počkej, mě tady ještě svítí. A mě teda taky, no, ale tak... Tak musíme chvíli počkat. OK. Nenos to vypadá tak, když máš dildo v ruce. No tak tady z toho uhlu to taky vypadá náravně. To já se tam vezmu GM a hodím si sem nový, ať to nesvítí. Protože takhle tady budem do konce života. Neexistuje něco na urychlení toho přestání svítit ti tam toho? Ne. Leda, takže bysme to mohli vykopat a nahradit. Dobrý výraz, přestání svítit ti tam toho. Hele, co tam máš napsaný? Jo, launch, aha, jasně. Tak jo, tak... už ještě jeden mě svítí, ještě mě krucinál jeden svítí. Mně ne. Nebo jo. Jo, jeden svítí. To je nějaký buglaj. Ale mě taky furt svítí tady, ne, už ne, jo, furt jo. Který svítí tobě? Tenhle. Mně tohle. Hele, a jenom ještě tak pro... Co to změnit? Dát si tam novej ten. Jo hele, takže stejně máme ten první gold block a ten poslední gold block. No vidíš. Už nesvítí, už nesvítí. Takže jo, tak ty jo. Máš tady. Takže je tenhle. Tenhle.
A tohle je úplně na konci. A tyhle dva na konci. A nic. Protože jsem to ještě nezmáčkl. Joha. Nic. Nic? Ty vole, mě zase začal svítit tohle, to není normální. Jak to? Co já vím. Hele, ale ty pistony něco dělaj. Ale a proč mě přestal svítit tady ten jakmile... What the fuck? Hej, ještě tady scénci nezmáčk. Tady, ale tady nemáme goldblock. Tady, no ale já jo. No ty sice jo, ale... Myslíš jako, že i podle tebe se mám řídit, no, jo? No teď jenom podle mě. To je hra, když to je pro dva mopa, že jo, tak... Zmáčknout tam, kde máš ty goldblock a kde mám já goldblock. Jo, takhle, aha. Tak v tom případě já jsem klikal na ty goldbloky. Co je? Ne, já jsem tě špatně pochopil. Ach jo. Jež, doma ne. Hele, já bych řekl, že teď asi dáme malinký střih a počkáme, než to přestane to, ne? Jo.